Náš nový zábavní park už má položené své základy. Máme tady hadí klouzačku, máme tady top spin, který už se konečně dívá dopředu. Musel jsem ho celý zbourat a postavit tak, aby ty sedačky byly orientované tady tímhle tím směrem, protože mě to strašně iritovalo, jak se koukali na druhou stranu. Máme tady naši vodní tříkolku. Bohužel tady jezdí jenom jedna, já nevím proč. Nejsem s tím úplně spokojený, tady by úplně klidně mohlo být třeba jakoby pět, šest tady z těch tří kolek. Ale prostě je tady jenom jedna. Number of cars, jedna, nejde změnit. Co se dá dělat? Já jsem se koukal, že nám tady přibyly nějaký nový atrakce. A je tady Loop the Loop, což by mohlo být zajímavý. Ale spíš se mi líbí, tady tohle to, ne, tady Jest Park, ne, to je, hej, no tak. Lot of peeps are hungry. Máme tady spoustu hladových návštěvníků, dobře. Bumper boats se mi docela líbí. Akorát nevím úplně, jak to funguje. Jo, tak to funguje úplně stejně jako tady tohle ten, tady tohle ta tříkolka. Že si musíte vytvořit nějaký, nějakou dráhu, po který ty čluny budou jezdit. Mě by zajímalo, jestli kdybych udělal třeba tu dráhu takhle, jedním směrem, a udělal tady takovou jako třeba smyčku, jestli by... Aha, to je možná ono. A proto tam je možná jenom jedna, jakoby ta tříkolka, protože aby to mohlo projíždět tady těma kanálama, tam by se dvě vedle sebe nevešly. Je to na jednu, jo, je to široký jenom jedno políčko. Prostě, že by z jednoho tady ty, z jedné ty lagunky mohly pojet do druhý a jestli by se to dalo nasměrovat do té jedné prostě jakoby dráhy. Tak. Dobře, můžeme to vyzkoušet za chvilinku, ale teďka nám tady hra říká, že spousta našich návštěvníků je hladovejch. My ještě nemáme moc stánků, ale máme tady ten kebabovej. Moorish kebabs. Tak já třeba sem takhle postavím ještě jeden. Dám to sem, protože tady tudy bych chtěl vést potom chodníček tady sem dozadu. Udělat tam nějakou další atrakci, takže z té strany bude kebab. A my tu cenu máme všude synchronizovanou. Jo, a přidávali jsme vlastně, že jo, takže to je v pohodě. A mohli bychom zkusit dát Moorish kebabs i sem. Když mají hlad, tak ať se nají. A ať vyděláváme. Nejsem si úplně jistý, jak tady zvládají naši mechanici a naši uklízeči. Tady je jeden mechanik. Doufám, že nám uklízeči se nepromenádují někde po celém parku. Když jako návštěvníci ano, takže asi by i ti uklízeči měli. A že zvládají uklízet ten nepořádek, co nám tady dělají. OK, tak jo. Pojďme vymyslet nějakou statickou atrakci, kterou bychom mohli někam takhle vrznout. Díval jsem se, že tady máme... Co to je? Loop-de-loop? Co pak ty se že začá? To je Thrilling. Thrilling Attraction. Pounding Surf. Wow, to vypadá ale pěkně, takový tematický, ale je to obrovský, je to moc velký. Wow, to je extra velký tohle, to bych tady musel předizajnovat spoustu cestiček. To je hloupý. Proč sem dávají takhle velké atrakce, když se sem nevydají? Jako kdybych tady odstranil pár tělenství. Ale já to asi udělal. Jo, ale to můžu dát takhle i nad vodu. Aha. Počkat, takže já bych mohl teoreticky udělat i toto. No to je nádhera. Akorát tady pak budu drbat. Ne, abych ty laguny chtěl zachovat. Takže spíš tady takhle trošku poupravíme tady ten z ty ošklivý chodníčky a sloupky, které jsou tu k ničemu. Tak, jenom to nějakým způsobem tady chytit a odstranit. More food stealth, jasně. Janitor 2 squid. To taky může. Úplně tak prostě jako bez ničeho. Si děláte srandu ze mě. Janitor 1. Tak, moment. Janitor 2. Ne, ty seš... Jo? Já seš uklízeč. Proč se tváříš, jak kdybys byl... Jo, jasně, jasně, jasně. Dáme sem Janitora 3 pro jistotu. Dáme ho někam sem. Třeba tady na to blítíčko, ať se s tím rovnou pomněje. Ne, to byl mechanik. OK, dobře.
Tak, pokus číslo dvě. Super, tady máte odpadkový koše, tyjo, to jsou větší nářky na vás, čuňáci. Tak, dobře, snad jsme se na chvilinku vyřešili náš... Ha, pozor, janitor jedna je unhappy. Proč jsi unhappy, čeče? Co tě trápí? Potřebuješ víc peněz? Wage 35, happiness. Happiness nic, ale já ho můžu nějak vytrénovat, že jo? Uniform color ti asi nepomůžou. To, co tady má dělat, myšlenky. Kde já trénuju ten můj stav? Tady. Jo. A... Čekat, to jsou ty. Tady. 35. A tady ho budu trénovat. Tak. Super, a už je happy. Trošku jsme ho potrénovali, aby líp uklízel a už je happy. Dostal školení, jak zacházet s okenou. Fajn, dobrý. Takže janitor číslo jedna byl unhappy, ale už jsme to vyřešili, takže pokračujeme tady v naší atrakci. Tyjo. Lidi, nezdržujte mě. Tady mám spoustu práce. Diváci se koukají, jak tady pracujeme. A vy tady rozčilujete, že jste unhappy, tyjo. Máme tady připravený místo na novou atrakci, ale já jsem si v průběhu toho upravování ty krajiny všiml, že my jsme tady asi sfailovali v jedné věci a to je vytváření těch front, tyjo. Ono to vypadá, že se jakoby opravdu tady jakoby lineujou, ale myslím si, že to není úplně fajn tohle to, protože ta fronta se vytváří tady tímhle s tím. Jednou tady s tím z těch dvou možností. Takže já teď tady takhle vymažu tady ten chodníček a uděláme z něj pořádnou frontu. Použijeme tady tohle stu, tady tohle ten, tu texturu na ten chodník. No a tohle to je teda jakoby, jak to říct, frontovací chodník, nebo prostě místo, kde bys měla tvořit fronta. Takže takhle by to mělo vypadat, pokud se nepletu. Takže Snake Helter Skelter je v pohodě. Ještě bychom měli trošinku napravit tady. Wow. Proč tady takový ošklivý flek? To je nějaký zvláštní. Já to vymáznu tady. Já mám to takhle. A uvidím, jak se zachová, když tam necháme tamhle to místo. Jo, takže se to prostě tak jako zůstane takhle chodník a tady lidi tam zůstanou už navždy uvěznění. Not bad. OK, možná bychom mohli, ať je tady jakoby trošku variabilita v tom prostředí, takhle udělat tohle jako nějaký, nevím, další ostrůvek, který navazuje ten na tenhle ten. Uvidíme. Myslím si, že máme pořád moc málo uklízečů. Takže to napravíme. Nabereme ještě jednoho. Uklízeč janitor zde. Tady je to uklízeč číslo 5, ve skutečnosti je to 4, protože jeden nám odešel, to si jistě všichni pamatujete. Páč se to stalo před malinkou chvilinkou. A sem dáme zlatou lampu. Wow. Very nice, beautiful. A rovnou vedle ní dáme zlatý odpadkový koš. Tyjo. Ať si návštěvníci myslí, že rozmazlujeme. Tak, tohle to jsou naše liney, naše fronty. A my se teda vrhneme na tuhle tu novou atrakci, kterou tady chceme postavit. Bude to tady tenhle ten vodní, ne pardon, trilling to byl. Pounding surf. Úplně přesně nevím, co to je. Ale je to prostě nějaký jako, nějaká houpačka strašlivá, pokud se nepletu. Já jenom přemýšlím, si to dáme jakoby takhle. A nevím, si to dáme takhle. Možná takhle se mi to líbí o trošku víc. Takže já to plácnu sem. Budíš pounding surf. Taková obrovská akrylatová vlna tady. Wow. No, to zajímá mě, co to bude dělat. Tak, umístíme někam frontu. A někam východ. Možná bychom mohli frontu umístit tady takhle sem. Jo, natáhnout ji sem. Jo. A východ dáme blízko tady chodníčkům. Začneme chodníčkem u východu. Tak, ono to dá charakter celý té atrakci. A teďka tady si natáhneme lineu. Už teda víme, jak se to má správně dělat, takže... Takže takhle. Lup, lup, lup,
Hlup, hlup. No, to je ono. Jako možná by se mě víc líbilo, zatím to necháme takhle, ale kdybychom tady z toho udělali takový malinký náměstíčko, že bychom ten chodník roztáhli sem, byl by tady takový prostor a na to by navazoval ten, navazovala ta lajna. A nechme to takhle v tuhle tu chvíli. Tak, ukaž se, co děláš. Pustili jsme oranžovou. Zúčastníme se testovací jízdy. Wow, jakože cože? Wow, tyjo, to samotá úplně nehorázně všude kolem. Co to dělá doopravdy? Aha, jo takhle, a jo. Wow. To je mazec. Jaký máš, a dokonce tam zase stříká voda. Všichni tady budou zmáčení. Jaký máš hodnocení? Počkej, hodnocení tady. Medium, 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 tak to není tak strašný. Ale budíš. Takhle tě pustíme do provozu a zase přitlačíme na pilu trošinku. Bez toho to nejde. Tak, máme další atrakci. Super. Nová atrakce Tiger Show, to mě zajímá, to mě opravdu zajímá. Ferris Wheel, Lion Show, Tiger Show. Jakkoliv show a Tigří Show, 6x6. Tigří Show zní opravdu zajímavě. My tady máme takhle jako místo, tak trochu navíc možná. Co kdybychom sem umístili Tigří Show? Já to udělám, protože ono to asi bude znamenat to, že si budeme muset najmout toho animal keepera, toho hlídače zvířat nebo ošetřovatele. A já úplně přesně nevím, jak to funguje. Tohle z toho, pokud se nepletu, není z té základní... Jo, to je... Není to z té základní hry. Je to z datadisku... A teď mě určitě nespomenu, jak to jmenuje Wild. Něco takového. Takže o to je to zajímavější. Tady sem dáme vstup, sem dáme výstup a tady sem natáhneme frontu. Teplý fronta. Přemýšlím kudy kam. Tak, aby to mohlo být pěkný. Jo, jo, tady se něco umístíme ještě. Dobrý, paráda. To je ono. A tohle je taková jako zlomová věc, protože úplně přesně nevím, jak se tu mám chovat. Tigří Show. Zkusíme jakoby cvičnej chod. Wow. Tři tygři, jeden krotitel, jeden kyblík. Stehýnek nebo co to je? Jeden kruh. Počkej, můžu já tady nějak... Jo, můžu se tak rozlížet. Vypadá tak úplně strašně anglicky, ty. No jo, no jo. A on mu dává klobouk na hlavu. Tady vzadu se nám motá náš serv, ok. Už ho drží, tyjo. Byl to joke, nebo to byla nějaká nehoda? Byl to joke, super. I když ten tygr nevypadá moc v pohodě. Fajn, tak jo, tak máme tygří show. Já to zkusím takhle pustit do zelených. A koukneme se na toho animal keepera, tyjo. Co to má znamenat? Hire Animal Keeper. Dobře. Potřebuješ minimálně jednu enclosure, jako uzavření. Uzavřené místo. Ve svém parku, aby si mohl najmout Animal Keepera. Dobře, takže asi ho teďka nějak extra nepotřebujeme. To je dobře. Mně tady přišla noc, takový ten záblesk ukázal, že tu opět pro změnu nemáme žádný osvětlení. Takže já to napravím. A máme další atrakci, tyjo, lví show, tygří show. Vůbec to nevypadá špatně. Tak, sem, tady lampa je. Tady žádná lampa není, takže takhle. Super, to by mohlo stačit pro tuhle chvíli. Odpadkový koše, jo, rozumím, odpadkový koše. Hej, klikl jsem si špatně. A já to začnu dávat už tady odsaď, takhle. No tak. Ne? Tak, takhle. Tam nám něco překáželo. Asi jsem to byl spíš já sám. Než by tam byla nějaká extra překážka.
Tak, dobře, to by mohlo stačit. A nesmím zapomenout na co? Správně, na lavičky. Kor, když jsou z mramoru. A dáme hustě. Tak, tak, tak. Aby se naši lemplíkové mohli pohovět. No tak. Já jsem tady kvůli té atrakci, tady kvůli tomu Pounding Surfu musel odstranit teda tady tuhle tu květenu, co tam je. A možná nám to jako trošku ubere hodnocení toho parku, nejsem si zatím jistý, ale určitě bychom to měli nějak v co nejbližší době nahradit, protože to zelený v tom parku je velmi důležitý, si myslím. Tak, lidi už si mají kde sednout, tam hodit odpadky, mají se kde bavit. Chtělo by to trošku víc těch jakoby stánků, já furt nevím, ale přijde mi, že pořád mám jenom Tiger Show Egypt Beam, to je nový vynález. Spousta zákazníků je žíznivých. Reese Pin Buttercups, jasně, to je Ruined Statue Right Foot. Dobře. Tady nám to vytváří nějaký nový prvky, z kterých nejsem úplně nadšený, protože mnohem radši bych viděl, kdybychom měli nějaký nový stánek. Spousta našich zákazníků je žíznivých, takže k tomu, že byli hladoví, se přidalo to, že jsou žízniví. Tak jdeme na to, dáme sem trošku víc stánků s pitím. Třasem, to by mohlo být pěkný, jasně. Tak, všechno je synchronizovaný, ceny jsou nastavený, to je fajné. A další stánek bychom mohli umístit někam sem. Mohl by to být klidně stánek s jídlem, si myslím, protože za chvilku nám to začne hlásit, že spousta vašich návštěvníků je hladových, takže kebab, budíš kebab. Sem bychom mohli dát ještě jeden stánek s nápojema. Dáme ho hnedka vedle těch kytek, to si myslím, že klidio pídio přežijeme. Tak, a mohlo by to být mnohem, mnohem lepší. Doufám, že inspektor nám za chvilku zahlásí, že všechno je úplně v pohodě. Tak, a víte co, já teďka trošilinku tady poškropím ten náš výzkum, protože scenery zatím nepotřebujeme. My potřebujeme určitě shops and facilities, takže přestaneme tady takhle investovat do nových atrakcí a chceme, abychom dostali nový stánky úplně hnedka teďka co nejdřív. Tak, ale i tak nějaké atrakce máme a jen mě nechte chvilinku přemýšlet, jak my to tady uděláme. Možná bychom si mohli postavit jednu vodní atrakci a zkusit, jak to bude fungovat tady s tímhle s tím propojením tady těch dvou lagun a tímhle s tím kanálem, jak jsem říkal na začátku toho dílu. Oni se můžou dostat nahoru? Jo, to vypadá, že jo, hustý. Hej, tak to je hodně hustý. Oni vlastně ti zákazníci můžou tady přijít a takhle vylézt si nahoru. Wow. New Attraction Pipeline Coaster. Tak já nevím, já jsem právě zakázal vývoj veškerých atrakcí. Oh, tak jednoduchý. My jsme právě pokořili level Apprentice, což je super. Takže už se v tuhle chvíli řítíme na level Entrepreneur, OK. Takže náš park už má hodnotu 15 000 a absolutní měsíční příjem z atrakcí $100. Super, nádhera, výborný. 331 zákazníků v parku a naše hodnocení stoupá, což je radostný. Mám z toho velkou radost. Takže teďka potřebuje minimální hodnotu parku $30 000 a minimální příjem z atrakcí $200, což je dvojnásobek. Já myslím, že bychom to mohli docela dobře zvládnout. Top Spin má nějaký problém, ale naši mechanici to určitě vyřeší. Já teď jenom spíš přemýšlím, jakým způsobem se zařídit tady. Tady v tomto místě. Chtěl by to nějakou možná menší atrakci. A já pořád přemýšlím, že bych jakoby tady udělal nějaký chodník. Tady sem, jako má to smysl, nemá to smysl. Podle mě by to smysl mohlo mít, protože tady by bylo jakoby spousta prostorů. Jo, uděláme to. Tady bude spousta prostorů. Možná nějakou atrakci, jako té atrakci. Nemůžu to přesunout. Můžu to zničit, což mě stojí $0, žádný příjem.
a můžu tam postavit novou, což mě bude stát 4 dolary, 5 dolarů dokonce, takže jsem přišel právě o 5 dolarů. OK. Život je těžký, to si budeme povídat. Tady jsem si vzal ten správný chodník, jo, to je přesně on. A mohli bychom mu takhle podél vody natáhnout až sem. Ono tam na jedné straně nebude místo, ale ten výhled na vodu bude pěkný samozřejmě. Tady nám přikáží nějaký stromky, kterých se okamžitě zbavíme. Takže jeden stromek pryč, druhý pryč. A napojíme naši cestu. Tak, teďka naši návštěvníci můžou chodit až tady sem. Můžou bloudit nahoře po hradbách. Doufám, si všichni koupili tady na začátku mapu, protože si ne, tak jsou v pasti. A přidáme samozřejmě pár světel. A dáme to sem tady na tu stranu, kde je voda. To mohlo stačit takhle. Sem a třeba sem. Neuškodí to ani tady. A vůbec to neuškodí tady. Tak, nádhera. Odpadkový koše, samozřejmě. Třeba sem, no tak. A jen sem. Já, výborně. A tady nám to něco hlásilo. Top spin byl opravený. Ha, máme konečně novou atrakci, nový stánek, swimsuit stall. Můžeme prodávat plavky, což je docela tematický, si myslím tady, to není úplně špatný. A jenom přemýšlím, kam to dáme. A mohli bychom to dát sem, takhle. Jo, to vypadá. Nedat toho stylového stánku s tím kebabem, to je prostě dámský torzo, který se takhle v pase otáčí. Wow. To si myslím, že je hodně dobrý. Hej. Takže máme ty, prodám tady plavky a quality swimsuits. To je jako kvalitní plavky. Takže prodáváme plavky a kvalitní plavky. OK. OK. To bych chtěl být na nás obchodět, jo. Prodáváme rohlíky a pak prodáváme kvalitní rohlíky. Fajn. Tak, tady máme teda další nový stánek, který mě úplně nenatchnul, ale já doufám, že co nejdřív dostaneme nějaký nový stánek. Neušlo mě něco? Neušlo. Balonky, všechno v pohodě. Hou, ale víte, co my nestavíme? Přesně tohle. A to bychom, na to bychom neměli zapomínat, si myslím. Jinak tady je spousta nervózních návštěvníků, kteří se nebudou mít kde vyčůrat. Tak, jeden tady, jasně, tohle je místo na další záchodky. Wow, tyjo. Vést zábavní park není vůbec jednoduchý. Záchodky by měly být zadarmo. Jo. To je strategie, kterou razíme ve všech našich Shield and Spear, ve všech našich parcích. Prostě základní potřeby by se měly konat zadarmo. Tak. Nová atrakce Shield and Spear, to jsou zase další reklamní upomínkový předměty, štít a oštěp. Shield and Spear. Mohli bychom je dát třeba sem, jasně. Co prodáváme? Toy Shield, aha. Hrací štít prodáváme. To není úplně tematický. Jsem z toho lehce v rozpacích, ale pustíme to sem a uvidíme, co se bude dít. Tak. Zatím to všechno vypadá, že to šlape a funguje správně. To mám velkou radost. Jak si tady stojí naše lví show? 1 dolar, já jsem nezvýšil vstupný, jsem ale hlupák. Tak, co si o nás myslí? A jasně, všichni si to užili, což je paráda. Medium low low, to je všechno fajn, nepotřebujeme nic extra tady mít. A fronta, jasně, fronta se tvoří, tady fronta už existuje, paráda. Je tu moc málo lidí z balonky. To musíme napravit. Napravíme to nějakým přidáním balonků, respektive stánku s balonkama. A hej, on tady má dokonce i hasící přístroj. Tak si musíme počkat, abychom zjistili, co dělá s hasícím přístrojem, ty pampalíny. OK. Dobře, takže potřebujeme, co potřebujeme? Toto, jasně.
Příjem z projektu je 1094 dolarů za hodinu. Profit. Absolutní profit 101 dolarů, to není špatný. To. Jsme docela low, co se týká peněz, z toho nemám moc velkou radost. Takže začneme asi v nejbližší době tunit ceny a začnu sislit peníze, protože budeme potřebovat peníze na nějaký další velký atrakce. Cutlassis, co pak to je? Wow, to jsou kordy. Nebo něco na ten způsob. Chceme balonky. Balonky dáme sem. Tady mělo být všechno synchronizovaný. Tak. Akorát ta barva tady nějak neštimuje. Tak, super. To máme. Tady nám vznikl takový volný prostor, který by se dal nějak využít a přemýšlím jak. Buď bychom tam mohli vytvořit nějakou jakoby stavbu, ale nevím, jestli by to nebylo s tím vším, co už tady máme kolem postaveného. To mě přijde na tom parku dobrý, že tady už není moc jako nutný pracovat na té scénérii, protože je moc pěkně připravená od začátku, ačkoliv. Vždycky je to zlepšovat samozřejmě, ale mohli bychom tady vytvořit, já nevím, třeba nějaký jako ostrůvek zeleně, protože zelený vždycky vypadá dobře. To by, myslím si, nemuselo být úplně od věci. OK, uvidíme, uvidíme. Necháme chvilku běžet náš výzkum, protože mě zajímá, co dalšího nám přinesou. Mně skoro přijde, jakoby vyvíjeli jenom samý, vlastně samý merchandising, samý tady tyhle ty upomínkový předměty a jídlo a pití, že tady máme prostě jenom sultán, kebab a drinks. Tě. To by nebylo moc dobrý, to by mě docela mrzelo. OK, posunuli jsme se zase kousek dál v našem zábavním parku. V příštím díle zkusíme vymyslet něco možná tady s tímhle s tím prostorem. Určitě bych zkusil rád vymyslet něco tady s těma vodníma lagunama. Je to všechno propojený, to je velká výzva tohle z toto. Ten park je takovej zvláštní, je úplně jiný než byly ty ostatní a moc se mi líbí, docela si to užívám. Takže pro tuto chvíli to ukončíme. V brzké době se objeví další díl, takže pokud se vám to líbilo, tak víte jak, prostě komenty, lajky, odběry, nezapomeňte. Napište třeba, co by se vám líbilo, kam to směřovat. Výborně, Hershey stol. Tak už tady máme další potravinu, kterou můžeme někam umístit. Napište, pokud by se vám líbilo nějak pojmenovat nějakou atrakci, tak si řekněte, já to pojmenuji, jak si budete přát. No a uvidíme se u dalšího dílu z RCT3 a nebo nějakého jiného videa. Díky za pozornost, mějte se fajn, hrajte a čau.